Linka, tvůj brácho. Myslíte si, že tady jako je nějaká jako takhle třeba jeskyní? No, někam to povede, ty dveře. A tam ten otvor. S podobnými typy objektů se můžeme setkat například v nedalekém Svojkově, v Jestřebí nebo Falkensteinu České Kamenice, ale sloup je ze všech největší malika. Nyní si řekneme něco málo o historii hradu. Na konci 13. století začaly vznikat strážní hrady na důležité obchodní stezce z Prahy do Žitavy. Zničil kolizem. Nyní se nacházíme na nádvoří, který je ze tří stran obklopeno stěnami a otevřeno kyvu. Zde stával starý strom, do kterého byly vyhýbány jména významných návštěvníků, mezi které patřil i rakouský císař Franz Josef, kde máme tady pamětní desku. Tento strom se však nedochoval. Kameny stotožňují horu Olivovou, která je v Izraeli. Jsou tam motivy Ježíše, který je v Getsemanské zahradě. To kam před ukřižováním. A ty motivy jsou vsazeny do... Tento horní vedl podél křížové cesty, která byla vytesána tady do těch stěn. Finální obraz křížování je takový nebezpečný stát pod tím stromem, že? Věřme, budeme věřit, že je podpírat to. Šup, to tady moc neblokuje. Jedno mě fotí, druhá mě to je takový fakt. Ten nebo ten? Tam ten. Malé ruce. Ten se nazývá Ortel, který je známý tím, že se tam ve středověku pořádali popravy. Který ten nebo ten? Ano, jak ještě musel takový kus. Ten? Ortel. A ten je? Chápeš? No jo, Janže, dědictví se dostává, až člověk umře. Já vím, ale to je úplně jedno. Stejně tě vědí. A ten domeček k tomu nepatří, že ne? Nebo jo? Jo, já už jdu. To je to vočo, tohle? Mami. Ještě se nacházíme na nejvyšším bodě na hradě. A píš pro nalevo, je krásný obraz, na kterou se také jistě můžete podívat. Obci sloup ve všech. Za mnou je barokní dům, který byl postaven v roce 1720 a sloužil... Víš co, ti rytíři ani nepotřebovali na záchod, tady mohli jít přímo na nepřítele, který jim tady běží, ne?